Děkuji za slovo, paní předsedající. Vážený pane ministře, Ministerstvo financí prý potvrdilo, že kvůli netransparentnímu nakládání s dotacemi Evropské unie a špatné kontrole byl České republice poprvé v historii minimálně na několik měsíců pozastaven přísun dotací z evropských fondů. Důvodem je nespokojenost Bruselu s tím, jak se u nás utrácení peněz z fondů kontroluje. Částečně dobrou zprávou snad je, že pokud Česká republika splní dohodnuté kroky v otázce řídících kontrol, nastavení auditního systému, řešení identifikovaných nesrovnalostí a administrativní kapacity do června 2012, Evropská komise nepřistoupí k pozastavení programu. Přitom pro naši ekonomiku představují dotace z Evropské unie velmi důležitou finanční podporu. V plánovacím období 2017 až 2013 mohla Česká republika získat v korunách cca 788 miliard, ale příjemci dotací zatím dostali jen 313 miliard, což je zhruba 40%. Z rozšiřující se Evropské unie pak lze očekávat, že do budoucnosti se finanční pomoc z těchto zdrojů asi velmi sníží. Problémy máme údajně na Ministerstvu místního rozvoje, Ministerstvu dopravy a především na Ministerstvu školství, mládeže a tělovýchovy. Tomuto ministerstvu pod vedením Josefa Dobeše dokonce hrozí kvůli programu vzdělávání pro konkurenceschopnost, že přijde až o 53 miliard, které Česká republika mohla jistě získat. Jistě si dovedete představit, pane ministře, kolika škrtům v různých položkách státního rozpočtu bychom občany této republiky mohli ušetřit, kdybychom dotaci z fondů Evropské unie lépe administrovali a následně i lépe kontrolovali. Vaše vláda, pane ministře, je první vládou České republiky, které se toto stalo a dle mého názoru je to pro Českou republiku velká ostuda. Co uděláte, vážený ministře, proto, aby se zachránilo, co se dá a příště k takové situaci nedošlo? Čas.